představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se konečně podíváme na to desítkovýho focha, jak jsem slíbil v tom videjku s tím devítkovým fochem. Kdyby tady byl náhodou někdo, kdo by nevěděl, proč se bavím o zrovna tady těch strojích, tak jak devítka, tak desítka, tak i jako nižší týry dostaly určitý změny, ale devítka a desítka dostaly změny největší, a to konkrétně jedná se o přidání zásobníku na devítku a celkem velký rework zásobníku na týhletý desítce. Foch desítkovej měl předtím zásobník, který tak nějak v podstatě nebyl zásobník, měl 7 sekund interclip, což je strašně dlouhý a v podstatě to kompletně neguje nebo takhle 7 sekund je tak dlouhá doba, že to v podstatě není zásobník. Byla to taková jednoranka, která měla prostě jednou za čas kratší a jednou za čas delší reload. VGčko se to rozhodlo změnit, což je za mě určitě dobrá změna, dobrý rozhodnutí, a tý dvourance zásobníkový dali 3,8 sekundy interclip. Což je furt celkem dlouho, ale už to aspoň zdánlivě a z dálky připomíná zásobník. A actually za mě je to velmi příjemná změna, velmi příjemný rework a myslím si, že pošák teďka není vůbec špatný. Tak, má to 500 alfů. A to hnedka pocítí, to véze to během 4 sekund za 1000. Nabíte nějaké 16-17 s kalibrovkama, mám tam kalibrovky z důvodu toho, že tenhle ten tank má s kalibrovkama 407 pene na heatu, což je strašně moc, dokonce za nula krása, což je strašně moc a jste schopen prostě probíjet E-stovky a mouse na vrchní plát a je to celkem memík. Tak v ten foch nevím, co si myslel. Tak, já mám heaty, takže absolutně jako nemáš armor, bráško. 500 nějakých pade high roll, 560 na druhou ránu. Bohužel tohle, jak můžete vidět na timeru, tak tady ta bitva nebyla ani dvouminutová, tudíž bohužel jsem z té bitvy nevytřískal úplně tolik, ale tak co byste chtěli z takhle krátké hry. Změnu tady ještě ten killshot do toho focha. Tady to bylo vidět. Sice málo to bylo vidět, protože mám jenom dva klipy. Ale bylo to vidět, ta síla toho focha, ten zásobník, za mě fakt jako příjemný, je to zábavnější hlavně, je to hlavně zábavnější, mnohem míň vám, nebo takhle, vy tím, že máte kratší interclip, tak to znamená, že potom, co najedete na nepřítele, vám trvá kratší dobou dát ten damage a zase zajet. A problém u starého focha nebo u starého zásobníku, abych to řekl přesněji, byl ten, že vy jste sice najeli na enemáka, dali jste ránu, ale pak museli čekat těch 7 vteřin. Pokud to byla desítková hevina s nějakou průměrnou alfou 400 až 500, tak kolikrát ta hevina stihla nabít mezi tím, co vy jste přebíjeli tu druhou ránu v tom klipu. Takhle na někoho najedete, klidně jí tejknete ránu, dáte dvě a stihnete třeba i zajet a za nějakých 16-17 sekund, záleží na setupu, to můžete opakovat. Velmi dobrá pene s kalibrovkama. Alfa byla trošku snížená oproti tomu předchozímu zásobníku, nějaký 530 na 500. Desítka má i možnost jednoranky, která má taky velmi dobrou pene a s ventilací, se podíváme, kolik má ta jednoranka s ventilací. S ventilací máte 3100 alfu na velmi dobrou disperzi, celkem slušný aim time a na 600 alfu. I jednoranka je teďka rozhodně validní dělo. Jsem toho názoru, že jde fok hrát velmi dobře s oběma dělama, záleží spíš jenom na playstylu. Co se vybavení týče, maskovačka, otáčení, consumable delivery system, vylepšen moduly, víc HPček, toolbox, mám kalibrovky, ale to je jenom prostě takový to dirty pleasure, abych mohl E-stovky a mouse probíjet do vrchního plátu. Mám tu EGLD a mám tady lepší přesnost, protože ta dvouranka má trošku horší přesnost než ta jednoranka a občas mi to dělo netrefovalo až moc, takže
s tímhletím setupem mi ten fňošák celkem funguje. Tak, máme tady Plzeň jako druhou bitvu tohleto videjka. Asi pojedu doprava. Trošičku jsem si pohrával s myšlenkou jet do továrny. Já bych fakt jel do továrny, tebeho. Já moc nechci fajtit tadyhle na této mapě tady. Problém je, že nemáte gun depresi, máte jenom 5 stupňů, jste velký, máte slabý boky. Něco mi říká, že by to nebylo to pravý ořechový. Možná jsem se tady mohl otočit a počkat si na nějakou ránu. Ale zahraju to agresivněji tady přes tu továrnu, vidíme, jestli se tady objeví něco. Čekáme tady třeba z pozorohu, co si píkne, asi nejspíš ne. Sheridan STBák vpravo, mají 3 TDčka, jednu hevinu. Mám trošičku takový strach dělat to, co dělám, ale tady se někdo objeví TDčko. Tam se objeví TDčko. A dokonce se mi i zastaví, to je gamer. 503. Už mám skoro nabito. On mi zajel, rovnou si tam nabije celý klip. Tady nemá teďka vůbec žádný smysl čekat. Bude mnohem efektivnější, když si dobiju celý zásobník. Tamhle uvidím toho Jagdpanzera. Bohužel, ještě nabijím. Nabíjej. Na 460 je celkem low roll, ale nech se ten Jagdpanzer rozkouká, tak dostal druhou za lítio. Jakoby v součtu. Já jsem tady nedostal za lítio, to je dobře. Tak, teďka asi je hodně risky dělat tohleto, ale já se chci dostat na kloustý stáry a ideální zabít. Puc. Tak, přebiju si klip. Bohužel mi dalo to prase za 860. 268 mě bounce, já jsem doufal, že mě neuvidí teda. To jsem se teda přepočítal trošku. Tak jestli tam ta veka zůstane, anebo pojede ještě jednou dopředu, tak i stres tam. Bohužel to letělo hodně špatně. To letělo ještě hůř, nedá se nic dělat. Trolo mě trošku dělo. No já tady spadnu zleva. Pokusím se dostat trošku víc dopředu. Nebo jsem to měl možná vrátit k té... Tamhle k tomu našemu, k té naší deadstáře. Čekat, já tu vidím tu veku. Zajede. Celkem riskantní tady to střílet. Ta veka to dělá takhle, že hítem na vrchní plát není problém. Ještě zkusím mu dát tu jednu. Tak. 450, to je celkem low roll, teď jsem se na velký pozor na to TVPčko. TVPčko je průser, a ne že ne. Tak. Surprise. Jedna. Bohužel low roll. TVPčko se klipuje, neřeší, nevnímá. Tak, TVPčko nabíjí. A bohužel, já pravděpodobně tady tu bitvu prohraju. Protože prostě si mě útočí, to je stébo. Nehraje to špatně. Nehraje to bohužel špatně týpek a dřív nebo později teďka na mě najde do TV po. A já to budu mít, anebo ne? Já bych potřeboval, aby ten náš bat mi měl pomoct. SOS. SSOS. ...420 high roll. OK. Fakt jsem čekal, že přežiju ještě jednou z toho, od toho STBa, bohužel. Chlapek to zahrál fakt celkem dobře, plus měl teda štěstí strašně moc, takže bohužel. Ale ta bitva nebyla úplně taková, jak jsem si představoval, ještě z toho bude mít půlovku. Nebude, protože ten to TV mu to vyžere. Škoda no, tady už si mohl dát týpek aspoň těch 6 kilů, když už teda nás tam tak vygamil. Takže druhá hra. Myslím si, že tohle byla damageově trošku lepší, je tam 3,5-3,6 damage. Foch byl rozhodně do tady toho revorku spolu třeba s 2,6,3 nejhorší desítkový TDčko.
Mě osobně po tom reworku ten zásobník opravdu baví. Baví mě ten zásobník na té 9, baví mě ten zásobník na té 10. 3,5k DPG, tank to pro hodně dobrýho super jedinokom hráče, myslím si, že v této metě je, ale samozřejmě záleží na osobních preferencích. Takže tohle to by byl desítkový foch. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o tom reworku, jestli vám to sedí, nesedí. V příštím videu se podíváme nejspíš na nějakou rebalancnutou devítku, a.k.a. asi PTAčko. Protože PTAčko je taky velice zajímavý. PTAčku předělávali dělo, dostalo lepší alfu, dostalo APčka jako standardní munici, buff gun handlingu a reloadu. Leopard PTA je rozhodně mega mega dobrý tank a myslím si, že by si zasloužil trošku taky toho spotlightu. Takže tak. Dobrý, doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Opět je to takový trošku novější formát, takový gameplayový kecací. Dejte mi vědět do koms, jestli vás tady ten formát, ten žánr nějakým způsobem baví. A jestli jo, tak se doufám přijdete podívat i příště, buď to na nějaký videjko nebo na nějaký stream. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, v popisu všechny potřebné odkazy. My se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo nějakého jiného kontentu někde na jednu z mých kanálů. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.